Pane Veselý, našla Bohemka konečně recept na to, jak vyhrávat doma, tedy začít hrát jako na venkovním hřišti? A nebo jenom s Pardubicema. nevím. Jako, my hrajeme na počet bodů a nehrajeme na to, kde je uděláme, tak zajímá nás spíš ten bodový součet, než to, i když samozřejmě pro tu atmosféru tady a pro ty diváky je to potřeba, aby byli odměněni, že sem na nás chodí a hlavně jezdí na ty výjezdy ven, takže jako určitě to je strašně důležitý vítězství i pro psychiku a tyhle zápasy, říká jeden kolega, takový ty smraďochy, který musíte zvládnout, jsou strašně složitý, protože ty Pardubice teďka hrajou velmi dobře, udělali hodně bodů a měli jsme z toho respekt. A myslím, že první poločas zejména to ukázali, že kvalitu mají. Já si pomůžu čísly, vy jste v prvním poločase měli daleko menší držení míče než Pardubice. Byla to třeba tohle součást plánu, nechat je takzvaně přijít a uvolnit si prostor na útočné polovině? Tak trošku jsme věděli, že úplně pevný vzadu nejsou v té rozehrávce, že se do toho umí zamotat, když tenhle terén popravdě není ideální, my jsme se tady do toho zamotali se Spartou, tak jsme se z toho chtěli trošku poučit a být takový bezpečnější do toho zakládání, ale já jsem nebyl spokojený moc s pressingem a 20 minut nám to zase trošku haprovalo, pak bych řekl, že jsme zvýšili úsilí a intenzitu a to nám jako pomohlo se do toho zápasu dostat. Zastavím se u výkonu Daniela Kessla. On prakticky neskazil centr. To jste věděli, že má takovouhle skvělou kopací techniku, nebo se to prostě jenom sešlo? Tak věděli jsme, že má ofenzivní jako sílu a někdy si myslím, že byl stresovaný tím tou pozicí toho stopera, tak vlastně to byla ta moje myšlenka, proč jsem ho chtěl posunout vejš, kde vlastně můžeme využít tu jeho energii, ten potenciál, emoce, sílu, vejšku, i ten dobrý centr a zase není tak zatížený tím bráněním a tou zodpovědností a víc vyniknou ty jeho dobrý vlastnosti a víc potlačíme takový ty jeho slabší. Kessl první poločas, Martin dostal druhý poločas, oba před hlavní tribunou. To je taky náhoda? Nevím, tak my jsme rozsekaný, jako my to tam teďka látáme a každý zápas vlastně musíme dělat nějaký změny, ať už kvůli kartám, nebo kvůli nějaké nemoci, nebo kvůli nějakému zranění, tak náš cíl je to dotlačit vlastně do repre pauzy a tohle určitě není schválně, ale je to tak spíš, že se snažíme tu káru dotlačit do repre pauzy a udělat co nejvíc bodů, ale ještě není konec. Na druhou stranu musí vás to asi těšit, že vlastně i při absenci tak důležitých hráčů, jako je Matoušek, jako je Aleš Čermák, Jánoš, tak dokážete být nebezpečí. Jsem to dneska říkal na přípravě, že síla týmu se ukáže ve chvíli, kdy právě máte problémy, máte zraněný a vždycky se ukáže, jak zareagují ty hráči z lavičky, které dostávají prostor a když zareagují dobře, tak se ukáže, jak je silný ten tým a jak se říká, že většinou i ten pěšák má v torně tu maršářskou hůl, tak to byl takový příklad i dneska, že prostě ty hráči ukázali, že s nimi musíme počítat a samozřejmě pro mě je to, na mě je to větší tlak a aspoň si o to víc může ten tým věřit, že máme sílu. Děkuju. Taky, mějte se, na shledanou.